Valium. V případě potřeby vezměte dvě. Len zachránil situaci. Po 45 letech konečně překonal svou agorafobii. Milá Mary, posílám ti kompletní sbírku noblíků na důkaz, že ti odpouštím. Když jsem dostal tvou knihu, všechny pocity se mi v hlavě roztočily jak prádlo v sušičce. Narážely do sebe a bolely, jako když jsem si omylem sešil pusu. Odpouštím ti proto, že nejsi dokonalá. Jsi nedokonalá. Stejně jako já. Všichni lidé jsou nedokonalí. I ten chlap tam dole, co odhazuje odpadky. Jako kluk jsem chtěl být kdečím, jen ne sám sebou. Doktor Bernard Haselhoff říkal, že na pustém ostrově bych se musel naučit sám se sebou žít. Jen já a kokosy. Musel bych se brát, jaký jsem. I s bradavicemi. Bradavice si nevybíráme. Patří k nám. Musíme s nimi žít. Za to přátelé si vybrat můžeme. Jsem rád, že jsem si vybral tebe. Jednosměrka. Doktor Bernard Haselhoff taky říkal, že lidský život je jako dlouhý chodník. Některý je hezky dlážděný, jiný, třeba ten můj, je plný děr, banánových slupek a vajglů. Tvůj chodník je jako ten můj. Jen asi ne tak děravý. Jednou se snad naše chodníky setkají a dáme si spolu plechovku kondenzovaného mléka. Jsi má nejlepší kamarádka. Nikoho jiného nemám. Tvůj americký přítel Max Jerry Horowitz. PS, našel jsem dobrou práci. Průzkum trhu.
Stačí sníst různé vzorky a odfajfkovat dotazník. O rok později.